Po zvonění jsem chtěl jít pracovat do kulny, ale nemohl jsem. Ten mě špehoval. Několikrát jsem ho v ulicích zahledl za sebou. A teď, v tom tichu a samotě tady, se má zloba mění jen ve strach a nejistotu. 15. října. Prší už od rána. Skoro celý den jsem byl v kulně. Křídla jsou potažena a zítra nasadím vrtuly. Zničil jsem úsekové plány uložené v plechovce, protože už je nepotřebuji. Teď mi zůstal jen hlavolam. V něm je plán celý. Na hedvábném papíře stočen do kuličky. Smíchu jsou mi všichni lidé, kteří tvrdí, že se člověk svou vlastní silou nemůže vznést do vzduchu. A co vzdušné proudy a patřičné sklopení a upravení křídel? Tisíci způsoby je možné křídla udělat. Upravit jejich tvar a všelijaké zařízení. A jen jeden z nich je správný. Dnes je nejkrásnější den mého života. Nejradostnější a nejšťastnější. Někdo ví, co dělám a chce se zmocnit mé myšlenky. A vím také, kdo to asi je. Odmontoval jsem v kulně z kola všechny převody. Všechno rozebral a roznesl po různých koutech. Sedím nahoře ve věži a zalikám se zlobou.